Dobrý večer. Hodně oblačnosti na severu a na jihu i déšť. To bylo dnešní nejčastější počasí v Česku a velice podobný bude i zítřek. Taky teploty v Čechách zítra zůstanou do 10 stupňů Celzia. To na Moravě a ve Slesku můžou být o 2 stupně vyšší. Ve čtvrtek by se měly rozdíly vyrovnat. A co nás čeká dál? Maxima kolem 10-11 stupňů i o víkendu. Výhled na příští týden dává velké výkyvy teplot o podzimních prázdninách. Zřejmě si tak užijeme citelné ochlazení, tak i oteplení. Po nich výhled naznačuje ještě zhruba dva týdny, kdyby se teploty měly dostávat přes 10 stupňů. Rána už ale budou častěji mrazivá. A nástup opravdové zimy by měl přijít v půlce listopadu. Pokud jde o dešť a sníh, vypadají celé čtyři týdny docela suché. Počasí, jaké dnes zachytil náš plzeňský štáb, nám tedy zřejmě vydrží ještě celý měsíc. Naděje na kus modrého nebe je největší na konci tohoto týdne. Posledních pět dní svítilo slunce jenom sporadicky. To jsou ty zelené sloupce. A oranžový je výhled na příští dny. Zítra ještě nic moc, ve čtvrtek a v pátek už bychom ho mohli zahlédnout na hodinu. V sobotu dokonce na čtyři. Hlavně odpoledne. V neděli zase spíš dopoledne. A kde se slunce dá o víkendu nejspíš zastihnout, budou hory. Od Šumavy po Krkonoše by mělo být slunečno a čím dál na západ, tím taky tepleji. Orlické hory, měseníky a beskydy ty budou mít v sobotu víc mraků a teploty se budou udržovat v tisíci metrech nad mořem na horách jen do 11 stupňů Celzia. Jestli už vás ale láká lyžování, většina ledovcových středisek v Alpách je v provozu a mají dokonce na povrchu nový letošní sníh. Údaje o sněhu jsou samozřejmě z vrcholků. V údolích ještě většinou nezůstává ležet, nebo jeho jen pár centimetrů. Na novém sněhu si můžete zaližovat i na ledovcích ve Švýcarsku a taky v Itálii. Právě paso Stelvio v Itálii hlásí nejvyšší vrstvu sněhu, až 150 cm. Jestli máte ovšem rádi padající hvězdy, asi vás nepotěší předpověď oblačnosti na nejbližší dvě noci. Orionidy, tedy meteorický roj původem ze snad nejznámější komety zvané Heliho, bude mít své maximum v noci na čtvrtek. To by jich mělo padat zhruba 15 až 20 každou hodinu, jenže většina z nich bude zřejmě schovaná za mraky. Naději ale ještě máte. S menší intenzitou by se totiž orionidy měly objevovat až do konce měsíce. A teď se pojďme podívat na vaše obrázky. Respektive ten první je z Itálie. Jsou to kroupy, které zaregistrovali během včerejších odpoledních bouřek. Východ slunce. Na Králové je opravdu barevný. A východní Čechy dnes měly nejtenčí mraky a slunce prosvítalo taky na Náchodsku. Námraza na Lisé hoře. Ta bude na dalším obrázku. I bez sněhu zimní atmosféra. A ještě říčka Stropnice a na ní vodopád. Je dobře vidět, že ne všechny řeky jsou úplně bez vody. My se ale podíváme na meteorologický radar. Na něm dobře uvidíme, že se ranní déšť odstěhoval na východ a ze severu se k nám odpoledne dostal nový. Ten je ale hodně rozbitý, projevuje se především v Čechách a do rána nás bude přecházet. Teď se ale díváme už na družicové záběry a na nich je dobře vidět, že ze severu k nám míří další mraky. Tady na těch obrázcích vidíme, jak se obloha projasňovala v nočních hodinách. Podmínky v českých táborech pro uprchlíky uvidíte později v událostech. Teď jsou tu ještě biometeorologická zátěž a také východ slunce a západ slunce. A podíváme se na počasí v noci. Převládat by mělo oblačno až zataženo. Občas se bude vyskytovat déšť a k tomu můžeme na jihu čekat i mlhy. Severozápadní vítr bude většinou jenom docela slabý. A ještě se pojďme podívat na zítřejší den. Oblačno až zataženo. Déšť se bude vyskytovat zejména v severních oblastech a na horách nad 1000 metrů jak v noci, tak přes den déšť se sněhem nebo sněžení. V dalších dnech už bude deště ubývat. Přesto se v níženách bude často vyskytovat mlha nebo nízké oblaky a počítáme taky s tím, že může dojít i na mrholení. O víkendu jich bude nejméně, ale skutečně slunečno bude o víkendu především na horách. V níženách čekejte nízkou mlhu a také oblaky. Teď už události.